vás u dnešního podcastu Culture Age. V dnešním rozhovoru tady mám jednu z kurátorek a především umělkyni výstavy Mezi. Můžete nám něco tedy říct o této výstavě a především o vás? Tak zdravím vás všetkých. Volám sa Tereza Antolová a vyštudovala som bakalársky stupeň v Banskej Bystrici na Fakulte výtvarných umení v ateliéri priestorovej tvorby. Aktuálne študujem na Vysokej škole výtvarných umení magisterský stupeň, teraz prvý ročník. A vlastne v svojej tvorbe dosť riešim prepojenie človeka a prírody a prepájam dosť figurálnu tvorbu s nejakými prírodninami nazbieranými, či už mňou samotnou alebo inými ľuďmi. A vytváram dosť inštalácie, hlavne site-specific inštalácie do teda konkrétnych priestorov. Dobře, takže abych to shrnula, studuješ na Slovensku a dostala si se semka do Brna jak? Dostala som sa tu cez Open Call, ktorý som zaevidovala cez Instagram, ktorý mi vlastne vyskočil cez galériu Edikula a tak som si povedala, že takto skúsim a poslala som tam svoje portfólio a konkrétny projekt, ktorý som tu v tomto priestore chcela vystaviť a následne mi vlastne prišiel e-mail, že ten projekt sa teda páči a že teda by sme mohli ho realizovať. Super, takže teď se dostáváme k Elišce, k jedné z kurátorek téhle výstavy. Můžeš ve zkratce říct, co je Galerie Edikula a proč jste vybrali zrovna tuhle umělkyni s její tvorbou? No, takže Edikula je vlastně galerie studentů pro studenty. Je to galerie Filozofické fakulty tady na Masárně. A vlastně Terezu jsme si vybrali kvůli tomu, že zaprvé byla hodně organizovaná, měla všechno potřebné, měla krásný plánek, měla krásný portfolio, krásně se to hodilo i do toho prostoru a jsem ráda, že s ní vlastně můžu spolupracovat na tom, spolu ještě s dalšími 2 holčinami. Tak já se zeptám asi jako úplný laik, který ho to ale zajímá. Jak vlastně teda vypadá taková spolupráce kurátorů a umělce? No, je to hodně zajímavé, jelikož žádný kurátor ani umělec není stejný a ta spolupráce se vždycky liší, ale ve výsledku je to i stejné, jelikož musíte řešit od základních věcí jako text, kdy se potkáte, jak se potkáte, tak vlastně vykomunikovat, nějak se dohodnout, co se nakonec vystaví, jak se napíše kurátorský text, anotace a je toho vlastně hrozně moc, který bych řekla, že obyčejný člověk nedokáže pochopit, kolik toho vlastně je, kolik stojí udělat jednu takovou výstavu. A hodně záleží nejenom na těch kurátorech, ale i na tom umělcovi, jak se jim spolupracuje spolu. No to mě právě zajímá, jak moc si do toho kecáte, jako jaký slovo, jak velký slovo tam má ten umělec a jak velký slovo tam mají potom třeba ti kurátoři. No já doufám, že ten umělec tam má to hlavní slovo. Měl by mít to hlavní slovo, je to jeho výstava a my jsme vlastně jenom taková podpora jeho. My se staráme o všechno ostatní, my se staráme vlastně o to, aby to šlo všechno hladce a aby byl spokojený. Takže si to představím tak, že ty si to nějak namyslíš jako umělec a řekneš jim tu představu a vy potom jako kurátoři jdete a řeknete dobře, tak my to uděláme takhle, tady by mohl být problém a tak to předěláme, ale jinak to bude podle vlastně umělce. Ano, je to tak nějako. Ty teda už přicházíš s nějakou konkrétní vizí té výstavy, nebo nemáš jako nějak představu? Áno, ja som vlastne prišla s tým konkrétnym projektom, ktorý som chcela realizovať aj v tom konkrétnom priestore. Vytvorila som aj plánik, ako by som chcela mať rozmiestnené nejaké tie objekty, sochu alebo nejak zavesené predmety a
následne sme sa potom stretli a prebrali to, že tiež niektoré veci sa tam nedali úplne až tak zrealizovať, ako som chcela, vlastne kvôli dverám, ktoré sú v tom priestore a potom vlastne už to bolo iba o tej komunikácii a že čo tam dáme, čo tam nedáme. No a tedy, co tam dáte, co tam nedáte, tak když ty teda vytváříš nějaký plánek té své výstavy, tak to na základě čeho vlastně vytváříš? Máš tam nějaký jako tohle se mi líbí tady, tohle se mi líbí tady, nebo tam je nějaká vnitřní spojitost, případně pokud to třeba nějak tematicky chceš usadit, tak jak nad tím rozmýšlíš? Tak najprv premýšľam nad tým konkrétnym priestorom. Tento priestor ma dosť zaujal tým, že vlastne zo všetkých strán je tam svetlo, ktoré vniká do toho interiéru a chcela som ho využiť cez nejaké zavesenie predmetov na silóny, ktoré vlastne tie silóny ešte zhmotňujú to svetlo, ktoré preniká do tej miestnosti a je tam to prepojenie interiéru a exteriéru, tým, že vlastne dosť pracujem aj s tou prírodou a prepojím človeka a prírody. Takže sa mi to tu hodilo a potom som premýšľala nad veľkosťou tej miestnosti, že nie je to nejaká úplne veľká miestnosť, takže sa mi tam hodilo niečo také menšie a následne som si tak prepájala vlastne, čo by som chcela riešiť tematicky a ja vlastne dosť skúšam na tých výstavách prepájať rôzne veci, moje bývalé projekty možno a vlastne v každej tej miestnosti vzniká ako keby iné dielo, nové dielo, ktoré sa tam rodí a vlastne tu je to dielo medzi, ktoré sme tak nazvali. A teda to mezi, tak co to přesně znamená? Vlastne v tej výstave je to inštalácia, ktorá je spojená z tých predmetov spomínaných, následne z malých nožičiek figurálnych, ktoré sú na hrane, ktoré sú ako keby medzi pádom a takým tým státím a taktiež je zložená tá inštalácia z hliny z okolia Bratislavy, kde sa teraz aktuálne vyskytujem. A v tej hline je otlačok figúry ležiacej. Vlastne celá tá inštalácia je o teda tom prepojení človeka a prírody, ale aj nejakým takým medzipriestorom a tým prítomným okamihom, ktorý vlastne je tam zachytený, nejaký ten krehký okamih pred nejakým možno pádom alebo posunutím sa niekde ďalej. A aj samotná inštalácia je vytvorená tak, že predmety, ktoré sú tam použité, sú zavesené v dvoch líniách, medzi ktoré sa dá vojsť a ste v tom priestore medzi, kde vnímate ešte tak intenzívnejšie tú celú inštaláciu a tie teda aj tie nožičky, aj tie predmety zozbierané z rôznych miest a rôznymi ľuďmi. No a jak se teda pracuje kurátorům, nebo jak velkou volnost mají kurátoři v prostoru, když si tam přesně někdo chce navozit hlínu, přírodní materiály, tak co vy vlastně tam můžete a co už je na hraně? No, tak záleží hlavně na tom prostoru. U nás je důležité to, že my se vždycky musíme domluvit s univerzitou, nebo vlastně s fakultou a se správou budov. Musíme jim říct, co tam bude, kdy tam bude, jestli tam je hlína, jestli uklízečky budou taky souhlasit, jelikož oni v tom mají takové hlavní slovo, dejme tomu. A
musíme tam dodržovat nějaká pravidla, například galerie se nachází hnedka u východu a musíme pracovat s tím prostorem, že ty lidé tam procházejí, nějak se tam pohybují, musíme dávat pozor, jestli ty díla, například pokud jsou křehká, tak ať nejsou v cestě a vlastně vždycky záleží na těch dílech samotných, jak se s nimi pracuje, jestli se dají zavěsit, pověsit, přibít, postavit a tak dále. Když se tam takhle udělá ta výstava a teďka už teda výstava skončí, tak kdo to tam jde uklidit? Kdo to jde pozbírat? Kdo vysype tu hlínu? Kdo to dělá? Dělá to kurátor? Dělá si to umělec sám? Dělá se to umělec, ale dělají to i kurátoři. Vlastně to děláme všichni, pokud máme čas a nechceme toho umělce v tom nechávat samotného, jelikož to není jeho práce a je to naše práce ho podpořit, což znamená i uklízet. A tudíž se vždycky všem lidem snažíme pomoct. Takže musíte být takový dobře sehraný tým, který se navzájem podporuje a pomáhá si. Ale tak to asi u každého projektu. Jak tě napadlo pracovat s větvičkami jako s nožičkama a vlastně jako zasadit to tady tak tematicky, jak jsi to usadila? Vlastne nožičky, ktoré uvidíte na výstave, vznikli na stáži v Prahe, keď som bola v 2023. A vlastne v nich konkrétne som premýšľala nad ľudskou krehkosťou a takou pominuteľnosťou a naozaj takým cyklom toho života. A zachytila som ich vlastne v pozícii tesne pred tým pádom, že je to také neprirodzené, že nie sú ani v tom stoji, ani teda ešte na zemi. A je to naozaj vnímanie toho prítomného okamihu v konkrétnom momente. A následne som premýšľala teda, že aktuálne pracujem dosť s prírodninami a s nejakými konkrétnymi miestami, kde sa vyskytujem, či už teraz v okolie Bratislavy alebo predtým okolie Banskej Bystrice, kde som študovala, alebo Liptovský Mikuláš, odkiaľ pochádzam. A taktiež som ešte zapájala rôznych ľudí do tohto konkrétneho projektu, že či už mi oni prinášali predmety z ich miest a ciest, alebo sme išli spolu na nejaké vychádzky do prírody, ktoré som tiež nejakým spôsobom organizovala. A tak sme sa prepájali s tým prítomným okamihom a tou prírodou. A vnímali sme vlastne bežné predmety, ktoré sa v tej prírode nachádzajú a ktoré nás tak najviac oslovili, tak sme zobrali a ja som ich následne použila aj v tomto projekte. Tiež na výstave môžete vidieť, že na niektorých tých predmetoch je aj napísané miesto, že odkiaľ pochádzajú. Takže je tam ešte také intenzívnejšie vlastne prepojenie s tým konkrétnym miestom a s tou pamäťou toho predmetu. Teďka se zeptám, možná, že to bude trochu kontroverzní, ale já věřím, že spoustu posluchačů to taky napadne. Když divák nebo návštěvník se jde podívat na tvoji výstavu, tak co vlastně by mělo být to, co si z toho odnese? Představím si to, že tam vejdu a uvidím postavičky jako z Kukyho, nějaké větvíky, ale tak to určitě není, takže co si člověk z toho má odnést? Je to asi na každom, čo si odniesie. Tiež si môže vlastne vytvoriť nejakú tú predstavu o tej myšlienke sám, že síce akože ja za tým mám nejaký zámer svoj, ale divák tam môže vidieť aj niečo iné ako významovo. Takže ja som otvorená aj takým iným zmýšľaniam ohľadom tej mojej výstavy, ale
tým, že tam je, ja vnímam, že je tam dosť silné prepojenie tej figurálnej sochy a toho tela ľudského s tými predmetmi, takže bola by som rada, že keby naozaj tí ľudia odchádzali aj s takým tým vnímaním toho prepojenia s přírodou. Když samozřejmě se může stát, že se nějaká ta soška rozbije, kdo na to má zodpovědnost a jak se to potom řeší? My to řešíme hnedka už v open callu, kdy v těch pravidlech stojí, že bohužel nemůžeme zajistit žádnou bezpečnost, jelikož nemáme vitrínu například. A jak už jsem říkala, ty studenti a lidé chodí okolo, je tam ne hlavní chod, ale je tam vedlejší chod. A vždycky se může stát, že se něco rozbije nebo něco spadne. A to už záleží na umělcovi, jestli tam chce dát nějaké dílo, kterému nevadí, že se rozbije, a nebo počítá s tím, že se rozbije. A my s tím vlastně nemůžeme nic moc udělat. Nemáme žádná, jak to říct, opatření, které bychom tam mohli dát a které by mohlo fungovat. Takže je to prostě na obezřetnosti návštěvníků. Ano, přesně. A už se vám někdy stalo, že by někdo něco vážně poškodil, anebo ku příkladu ukradl? Ukradl ne, měli jsme tam takovou situaci, že jsme tam měli nějaké nálepky, ale to jsme nevěděli, kdo to ani byl, ale stalo se nám při nějaké výstavě, že například to byly křehké nějaké modelované sošky a ty se například rozbily, když se vyndávaly z kufru nebo z nějaké krabice, ale to se může stát vždycky a bohužel s tím nemůžeme nic udělat. Ale myslím si, že žádná vážnější, chtěla jsem mi říct poranění, žádné jako vážnější ztráty tam nebyly. A ty umělecké kousky přivezeš sama v kufru, když to tak poslouchám, nebo kamionem? Autom. Autem. Takže si je dovezeš sama. Áno. A o jak velké výstavě se teda bavíme? Tak Galéria Edikula je, čo to je, 2x2,5 metra možno. Je to malinký prostor. Malinký priestor. Na výšku ale celkom vysoký, nejaké 4 metre približne. Ono vlastně i ten název Edikula má značit nějakou svatyni a takovou kapličku, dejme tomu. A je to malý prostor, původně myslím vytvořený pro nějakou, dejme tomu, meditaci, nějaký klid. A jedná se opravdu, jako když si představíte koutek. Zeptám se na závěr, co se stane s tvými výtvory po skončení výstavy? Tak prídem si pre ne, pobalíme ich a zoberieme si ich na Slovensko a tak zatiaľ si ich uschovám v nejakom priestore a potom teda uvidím, že kde budú putovať ďalej. Jo, mířím k tomu, jestli jsou potom plánované třeba nějaké další výstavy s nima, nebo jestli je zkrátka strčíš do krabice, dáš je na půdu a děj se, co děj. Tak zatiaľ nie je nič plánované, takže iba si vlastne strčím do krabice a zoberiem so sebou a budú uschované niekde v nejakom priestore. Tak doufám, že se budou vystavovat i nadále. Je ještě něco, co byste chtěli o výstavě říct a nezaznělo tady? Nebo o umělkyni, o kurátorech? Přijďte na výstavu. Áno. Důležité je zmínit, že samozřejmě výstava není jenom pro studenty, může si přijít podívat kdokoliv, jestli už vás nic nenapadá. A 16.5. Se koná workshop na muzejní noci. Začíná program od 6 do půlnoci. A vy tam budete obě dvě. Áno. Spolu s kurátorkami dalšími. Áno, bude sa modelovať z hliny, ktorú vlastne časť z tej hliny donesiem z okolia Bratislavy, bude spracovaná tak akorát na modelovanie, takže bude to aj také prepojenie sa s nejakým tým konkrétnym miestom a hlinou, živou hlinou a budeme tak
intuitívne modelovať a prepájať sa so svojou kreativitou a s tým prítomným okamihom. Tak to zní zajímavě. To jste možná mohli zmínit na začátku. Tak já vám děkuji, že jste přišli a pověděli jste nám něco a pokud se budou chtít posluchači dozvědět víc, tak ať přijdou na výstavu nebo na workshop. Děkujeme. Děkujeme. Tak děkuji a mějte se.